Za ideálního slunečného počasí se v Buchlovicích představila finálová šestnáctka nejlepších petangistů regionu Uherské Hradiště, aby si to spolu rozdali v závěrečném doplňkovém turnaji. Už před ním ale bylo rozhodnuto o tom, že vítězem desetidílného seriálu Hackman Cup 2013 se stal Jiří Zonták z Buchlovic. Z této obce pochází také stříbrný Petr Kamenický. Třetí příčku obsadil Vojtěch Johaník z Uherského Hradiště. Mezi ženami se nejlepší hráčkou stala Lenka Struhá z Uherského Brodu. Tento ročník byl velice napínavý, protože vlastně o vítězství se rozložil a v posledním desátém turnaji, kde jsme na sebe narazili Petr Kamenický a já a rozdali jsme si o to, o celkového vítěze tohoto turnaje. Účast letošního ročníku byla, řekl bych, že kvalitnější oproti předchozím ročníkům a ta top 16 se tak natolik vyrovnává, že do poslední chvíle není jisté, kdo bude první. V letošním ročníku se představilo celkem 94 hráčů, z nichž ovšem ne všichni absolvovali celou desetidílnou sérii. Účast je nižší než v minulých ročnících, ale 40 hráčů na turnaji je pořád ještě moc, takže jsme velice spokojení. V závěrečném turnaji 16 nejlepších hráčů se nejvíc dařilo Pavlovi Tomášů, který v odehraných 15 zápasech měl na svém kontě jenom 2 porážky. Druhé místo si vybojoval Miroslav Horák z Buchlovic a třetí patřilo letošnímu králi stříbrných kulí Jiřímu Zontagovi. V sobotu se střetli v samostatném turnaji i hráči, kteří se neprobojovali do finálové top 16. Zde se z vítězství radoval Radim Kolaja z Boršic před dalším hráčem Boršic Jakubem Janíkem a na třetím místě skončil Petr Kolařík z Buchlovic. Pro všechny hráče petangu je teď připravený speciální turnaj s názvem Sahara Open, který se uskuteční 10. července na Masarykově náměstí v Uherském Hradišti. Ten je určený pro trojice a bude se hrát na netradičním pískovém povrchu. Ten turnaj má zase svoje pro i minus. Pro je to, že když se dobře umístí koule, tak nikam už neodskočí nic, ale zase nejde dojíždět, musí se jedině přímým vyrážením vyhodit koule.